Hezký den. Jmenuji se Hana Lacinová a jsem poradce pro výživu a zdravý životní styl. Dnes bych vám velice ráda ukázala můj oblíbený pokrm, a to je pohanka s brinzou. Tak pojďme na to. Připravili jsme si zde propláchnutou pohanku, brinzu, pórek, můžeme použít pažitku, cibulku, sůl a olej. Do kastrolku nalijeme trošku olivového oleje a necháme lehce zahřát. Poté vsypeme na kostičky nakrájenou cibulku a necháme lehce zpěnit. Tady vám doporučuji, aby vždycky, když potřebujete dělat nebo pracovat se solí, vždycky přidávejte sůl na začátku pokrmu, tak jako právě já. Protože ta sůl, když je zahřátá a je přidána takhle k zahřáté potravině, tak ona se daleko lépe vstřebá a potom není tolik agresivní pro naše střeva. Vsypu pohanku, promíchám s cibulkou, to vše zaleju připravenou vodou, kterou mám zhruba asi tak těch 60 až 80 stupňů teplou. S obilovinou už tentokrát nemíchám, protože jakmile s obilovinou po zalití vody budete míchat, tak se vám obilovina připálí. A necháme půl hodiny vařit. Než bude pohanka uvařená, tak si připravíme pórek. Očistíme jej a potom nakrájíme na malá kolečka. 30 minut uplynulo a my máme pohanku hotovou. A vmíchám do ní takhle připravenou brinzu. Můžeme přidat připravený pórek. Připravíme si talíř a pohánku na něj přendáme. Ozdobíme řektvičkou a posypeme pažitkou. A máme hotovo. Já vám přeji dobrou chuť.